V jedné z nejřidčeji osídlených zemí na této planetě, Mongolsku, je už od minulého týdne štáb televize Prima, který je na cestě kolem světa za 52 týdnů. Poušť Gobi a místní obyvatelé je minulý týden natolik zaujali, že se tam rozhodli ještě několik dní zůstat. A já vám řeknu proč. Protože jak se mluví v Mongolsku? Mongolsky? Omyl. Česky. Darmo se ty trápíš, můj milý synečku, nenosím já tebe. Týden s pořadovým číslem 25 začínáme v Mongolsku. Ještě předtím, než se přesuneme do Číny, bychom tady rádi natočili reportáž o jedné poměrně významné menšině. Ta je zajímavá tím, že velmi dobře hovoří českým jazykem. Já jsem absolvoval vysokou školu keleckou v Praze v 82. roce. Teď jsem už Moravák. Mongolsko. Tato země evidentně nepatří ani mezi naše bezprostřední sousedy, ani mezi státy aspoň relativně blízké České republice. Ale když bychom se podívali na statistiky, mohlo by se zdát, že z Česka do Mongolska to musí být jen pár kilometrů. Domnívám se, že ve světě patřím prostě mezi nejvyšší procenta, kde domácí obyvatelstvo mimo svého rodného jazyka mluví taky česky. Narazit tady na člověka, který plynně mluví česky, není problém. Můžou za to dvě věci. Dřívější úzké vztahy mezi oběma zeměmi a hlavně poměrně malý počet obyvatel Mongolska. Je jich zhruba 2,5 až 3 miliony. Každý z tí z nich přitom ovládá češtinu. Okolo Hradce, malé zahradce, rostou tam čiruče. Většina z česky mluvících Mongolů u nás studovala. Socialistické Československo přitom patřilo mezi poměrně exkluzivní země, kam nebylo zas tak snadné se dostat. To musel být dobrý prospekt. Já jsem třeba byl jedničkář. Hodně lidí, které jsme v Mongolsku potkali, chodilo buď na ČVUT nebo na Vysokou školu ekonomickou v Praze. Mongolové byli ale samozřejmě i jinde. Študoval jsem jako na Slovensku a úplně na východě, to znamená, že v Košicích. Já studoval jako Akademie muzických umění a fakulta divadelní a katedra je loutkarství. O Mongolech se říká, že mají talent na jazyky. Možná i proto pro ně nebyla čeština až tak těžká. My jsme se naučili ruštinu a pak jsme přišli do Čech, tak pro nás nebylo jako cizí. Na dobu v Československu všichni, s nimiž jsme mluvili, rádi vzpomínají. Populární zpěváci z tehdejší doby patří do dneška mezi jejich oblíbence. Gota slyším taky rád jako Češi a Němci, takže to je můj favorit. Žbírka. Marika Gombitová. Třeba Valdemara Matušku. Lidí, kteří mluví česky, ale stále přibývá. Čeština se učí i na místní univerzitě. Naschledanou. Začala jsem učit češtinu prvního záši. Mongolsko-české vztahy nejsou ale pouze jednostranné. Mongolsko patří mezi prioritní země české zahraniční pomoci. Proto zde pracuje třeba i Simona. Stará se o volný čas školou povinných dětí. Já jsem chtěla pracovat s dětmi, proto jsem si vybrala Mongolsko, protože to byla jiná možnost. Češi pomáhají v Mongolsku i s hledáním vody. V rámci rozvojové spolupráce jsme ve městě Mandalgobě vybudovali 3 vrty. Tento týden patřil určitě mezi ty dosud nejzajímavější z naší cesty. Třeba i proto, že jsme se potkali s mongolským vynálezcem hlavolamů. Reportáž o něm odvysíláme v pořadu Extra. Když složíš tuhle kostku do 10 minut, tak ti dám $1000. Mezi věci, které pro nás byly nové, patřila i jízda čínským lůžkovým autobusem. Noc v tomto lehátkovém vozidle určitě nepatřila mezi nejpohodlnější, ale rozhodně to bylo lepší, než strávit 15 hodin v klasickém autobuse. Příští týden bychom se chtěli podívat po Pekingu.